Ahoj, vítejte na mém kanále. Jmenuji se Barča a dneska vám ukážu, jak se vyrábějí lapače snů. Je to docela jednoduchý projekt, asi na 1,5 hodiny a rozhodně to stojí za to. Budete potřebovat kus drátu, něco, čím ten drát obmotáte, korálky, bavlnky a peříčka. Rozhodla jsem se používat falešná, protože pravých mám hrozně málo. Za prvé ušmykněte tak velký kus drátu, jak chcete, aby byl velký váš lapač, a 2 volné konce pořádně zajistěte kusem lepenky. Teď si vezměte kus kůže a začněte obmotávat kruh, který jste před chvílí vytvořili. Místo kůže můžete použít také provázek, bavlnku anebo jakýkoliv jiný materiál. Dejte pozor na to, ať je celý kruh pořádně obmotaný a nikde neprosvítá. Nechte si trošku volné kůžičky na poutko na zavěšení a všechno pořádně zauzlete, aby se vám to nerozmotalo. Pokud to máte, můžeme přejít rovnou na druhou část. Vyberte si bavlnku, se kterou chcete začít, a udělejte několik pořádných uzlů na libovolné části kruhu. Kdykoliv vás napadne, můžete bavlnky vyměnit, takže se nebojte, že na začátku vyberete špatně. Vezmete bavlnku, otočíte kolem kruhu a provlíknete zpátky očkem, které jste vytvořili. To je krok, který musíte opakovat pořád dokola, dokud nemáte dostatečně velkou síť. Obtočíte bavlnku kolem kruhu, provléknete očkem, které jste vytvořili a utáhnete. Když se dostanete k prvnímu očku prvního okruhu, obmotejte bavlnku kolem něj, místo kolem kruhu. Potom ji prostrčte očkem, které jste vytvořili, jako jste to dělali v prvním okruhu. Místo nového očka, které vám vznikalo doteďka, by akorát na jednom místě měla být bavlnka dvojitě. Od druhého kola se trošku mění základní krok, a to na prostrč, provleč, utáhni. A vždy si dejte pozor na to, že utahujete na prostředku. Přechod z druhého na třetí okruh je úplně stejný jako přechod z prvního okruhu na druhý. Pokud chcete, můžete sem tam navléct korálek, ale to je jenom na vás. Jediný, který tam doopravdy musí být, je ten uprostřed. Podle legendy lapače fungují tak, že pozitivní energie a nádherné sny projdou ochranou kruhu, síťky i peříček, zatímco noční můry a negativní energie lapačem prostě neprojdou. Zaseknou se v prostředním korálku a jakmile ráno vyjde slunce, tyhle sny zmizí. A teď zpátky k vyrábění. Když se v dalším okruhu dostanete ke korálku, který jste předtím navlékli, akorát provlékněte bavlnku korálkem a podtočte pod bavlnkou, na které korálek visí. Tady ukazuju, jak vyměnit barvu bavlnky, když vás ta stará přestane bavit. Když se vám zdá vaše síťka dost velká, navlékněte poslední korálek a udělejte obyčejný uzel. Teď už zbývá jenom poslední věc. Přidělat peříčka. Nejdříve na ně připevněte kus bavlnky a pořádně zauzlete. Potom navlíkněte pár korálků, aby peříčka jen tak nepovlávala kolem lapače, ale aby držela hezky dole. Kolik peříček dáte na lapač, záleží jenom na vás. Teď je stačí připevnit ke kruhu a lapač je hotový. Jestli vám tohle video pomohlo, rozhodně dejte velký like a jestli chcete vidět nějaká další videa, kde něco vyrábím, nezapomeňte dát odběr a pořádně prozkoumat můj kanál. Tak zatím ahoj!